Krásné dobré ráno z kongresové centra tady v Praze. Mé jméno je Zdeněk Princ a stejně jako včera vás tady budu provázet naším festivalem For Fans. Už včera se rozběhla tato akce, která má trochu jiný parametry, než měla v loňském roce nebo v loňských letech. Přestěhovala se doprostřed města, myslím si, že se to docela osvědčilo. Myslím si, že tady bylo docela dost lidí a že jsme tady společně na stánku Primicool, na stánku Playzony zažili poměrně zajímavý den. Je tady opravdu hodně co k vidění, pokud sedíte doma v tuhle chvíli, snídáte a nevíte, co z nedělí, tak rozhodně doražte. Lístky jsou stále k prodeji, jsou stále k dispozici, můžete přijít sem za náma a užít si trochu té zábavy, srandy s hrama, youtuberama a dalšíma věcma a lákadlama, které tady jsou pro vás nachystaný. Abych to vzal tak nějak pěkně po pořadě, tak nejdřív je nutný opravdu vyjmenovat to, co tady najdete u nás, tady na našem velkým, poměrně velkým stánku, který tady vznikl za přispění různých partnerů a našich přátel. V první řadě je tady samozřejmě herní sekce Playzone, kde si můžete vyzkoušet nejnovější hry na Xbox One, to je tam takhle vzadu. Vyzkoušet si můžete nový telefony a tablety od Samsungu, to je modrý stánek tady z mý strany vlevo, tam jsou už pro vás přichystaný, přesně tamhle, tam jsou přichystaný mobily, jsou tam přichystaný speciální hodinky a dokonce je tam i Samsung Gear, jmenuje se to Gear, asi jo, a to je ta věc, kterou si můžete strčit na hlavu a být ve virtuální realitě, takže i to tady je k dispozici. Můžete zahrát FIFU 16 na projektoru Epson, tamhle, a třeba zjistit, že hraní na projektoru není vůbec, ale vůbec špatný. Můžete se mrknout na nejnovější kompy Alienware, respektive notebooky, ty jsou tamhle od Dellu, taky super. HAL 3000 akce vám přinese herní turnaj v League of Legends a jiné, to platilo včera. Dneska tady, na tomhle stánku HAL 3000, bude probíhat obří Hearthstoneový turnaj, ale k tomu, respektive on už probíhá, ale k tomu se ještě dostaneme během celého dne a vlastně už za krátkou chvíli, budeme povídat hodně o Hearthstoneu. V naší sekci Primicool je tady tohleto skvělý studio, nebo tato stage, kde probíhají kvízy herní, youtuberský, filmový, kde hrajeme s fanouškama FIFU, Mortal Kombat a kde samozřejmě chodí hodně zajímaví hosti. Včera jsme tady měli slavný youtubery, jako je třeba Pedro, jako je Steak, jako je Martin Rota, jako je Herdin, i když tam se samozřejmě nemůžeme bavit o tom, že extra youtuber Fimlar taky samozřejmě. Takže lidi, kteří opravdu něco znamenají a kteří mají spoustu fanoušků, tak tady byli s náma, povídali jsme si. A nejenom s nima samozřejmě, byl tady Tomáš Zvelebil alias Ali se svým pořadem Hrajeme s Alim. Byla tady Bětka Trojanová hnedka do Polko popovídat o tom, jak vlastně probíhá její život, co by šéfredaktorky Replaye, pořadu, který běží na Primacool. A myslím si, že to bylo celkem zajímavý i pro lidi, kteří tady seděli na našich tady bezích, doufám, že tak říká, bezích, to je hodně, hodně zvláštní, říká to v množném čísle. A bylo tady docela narváno, takže opravdu si myslím, že je to celkem lákadlo. Abych ještě úplně nezapomněl, tak tamhle vzadu je takový stojánek s mobilama od HTC a tam běží pravděpodobně ta nejlepší aplikace v celém vesmíru a to se jmenuje Prima Quizy, běžte si to vyzkoušet. Je tam nedávno přibyly nějaký gastro věci, který tam vede Zdenda Pourajch, takže myslím si, že to je taky docela fajn. I já tam mám svůj účet a pokud tam mě narazíte, tak mé PQ není vůbec, ale vůbec nízký, takže zkuste mě tam pokořit. Případně ještě pokračovat do stánku Skillzone a tam je taky samozřejmě k dispozici hraní. Je tam možnost zahrát si Guitar Hero Live třeba například, nebo jsem koukal, že tam byla Trackmania s Volantem a Playseatem. A Playseaty jsou tady taky ve stánku, který je oštemplovaný monstrem a tam ve stánku se hraje Dirt Rally, taky na Playseatech s volantem od Logitechu, hodně, hodně hustá záležitost, včera jsem to zase zkoušel a byla to docela sranda. Přijďte, můžeme si spolu zahrát. Co dneska ale bude tím zlatým hřebem a opravdu tím, kolem čeho se bude celé naše působení tady dneska točit, tak je právě ten Hearthstoneový turnaj. Ten už se rozběhl za přítomnosti poměrně velkých a zvučných men.
Tamhle kluci už sedějí a už tam probíhají první teda iniciační souboje. Máme samozřejmě nachystáno k dispozici i naše komentátorské stanoviště, kde je Cloud s Dolíkem a budou vám komentovat nebo přenášet ty vybrané zápasy tak, abyste mohli nasát i atmosféru prostě pro gamingu a e-sportu. A tady, ono to není ještě jak moc vidět na tuhle kameru, ale tady vpravo a vlevo jsou taky dva bagy a je tady nachystáno samozřejmě na ten Hearthstone ten tady spot, aby se dalo přímo na stage hrát vyřazovací zápasy, aby se tady dalo na finále, abyste si i vy, kdo sem zamíříte dneska do kongresového centra, mohli užít poměrně zajímavou atmosféru. Ten turnaj se hraje o 6000 korun, takže i nějaký prachy v tom jsou a má to celkem prestiž a zvuk. Tady už se srocujou první diváci a sledujou to klání, který tam probíhá za značného soustředění všech hráčů, kteří mají na levé sluchátka a fakt to prožívají. Je to dobrý. Jak už jsem říkal, proběhne nějaký kvíz o ceny, proběhne hraní FIFA 16 minimálně a pak v průběhu dne, tak jak se nám bude dařit lovit ty youtubery, kteří tady samozřejmě mají svoje stage a svoje nějaký prostory k tomu, aby mohli přijít do styku s fanouškama, tak pokud se nám podaří sem zase někoho dostat, tak určitě sem dotáhneme i nějakou YouTube star, aby si s váma třeba zahrála Mortal Kombat, jako tomu právě bylo včera, kdy tady Martin Rota docela dával soupeřům, ale pak dostal hrozný klepec od nějakého desetiletého válečníka. To bylo hodně hustý. No, v tuhle chvíli bych řekl asi na úvod všechno důležitý víte a všechno důležitý se bude odehrávat v následujících hodinách. Přenos dneska běží do 5 do odpoledne, protože ten dnešní den je trochu kratší, ale on začal zas trochu dřív, takže už tady lidi vlastně od 9 hodin proudějí a nějakým způsobem si užívají tuhle celou srandu. Samozřejmě jak ještě nesmím zapomenout, že kromě koukání a nějakého vlastního hraní je tady dostatek prostoru něco si pořídit, koupit, ať už herní svek nebo nějaký minecraftácký věci tamhle třeba u stánku Esuby s Esubaware věcma, jsou tam možná i nějaký drezy a tak dále, když včera byl velký nedostatek, už velký zájem o to byl, takže to bylo tak nějak rozebraný velice rychle, takže pospěšte si, skočte tam a určitě tamhle jsou další a další obchody s nějakýma věcma, kde jsou loga vašich slavných youtuberů a lidí, který na tom internetu sledujete. Teď máme krátkou pauzu a pak budeme mít dispozici pro nás takový speciální rozhovor právě o Hearthstoneu, abychom se navnadili na tu Hearthstoneáckou vlnu. Takže za krátkou chvilku budeme pokračovat.